Zdravím vás lidi u dnešního let's play ze hry League of Legends a jak jste se asi podle názvu všimli, tak je to maraton čempionů a začínám ahrinkou, jelikož jsem dostal pár rad, jaký mám hrát, že by moc pomohli. Ale jo, prostě začínám ahrinkou, další video bude Aatrox. Super, máme Poláka v týmu. Tak tohle je asi easy win. Wait, já mám náhrinu skin. To bylo těsně, mám jsem nepiknul náhrinu skin. Jdeme do Yasua, co první koupíme? Nejraději bych šel Dark Seal, ale možná, ne, dobrý. By the way, je to moje první hra, takže za dnešek, takže... Já jsem vůbec rozklikalý. Co dělá dvojitý Včko? Okej. No, chybí mi tu Yasuo. Což není úplně dobré. No, zatím jsem minul jednoho miniona. FF. Ojej. Já nevím, jestli se vám bát, nebo ne. Já bych ho zabil, co? Čeká na junglera. Já jsem minul kanon. Ne. Jdeme se zavadit. Jop. Tady je ten jungler. Dobrý, tuhle hru vidím na prstínek. Proč si tohle dělám v životě? Mám strategii. Musím hrát trochu víc safe. To nebude problém, ne? Já bych potřeboval sfarmit tuhle waveku ještě. A pak můžu chodit na bot na gank. Ano tak, další kanon. Really? Zkusíme to. Mělám trefit Ečko, Něco jsem trefil. Dobré. Myslím si, že jsem o víc přišel, než jsem získal reálně, ale naše carry má kill, ej. Další kanon, doslova já minu každého kanona. Tam nejraději doběhl, ale oni už toho Drakea mají, tak to je jedno. A co tu dělá? Tohle bude těžká hra. Rychle se vrátím, zabiju Yasua, to bude během chvilky určitě. Co bude myslet, že je silnější jak já, což reálně je. Ono to... Tady, hajzle. No, ej, já fakt myslím každého kanona. Já budu dělat o tom, že něm nevím. No, ultimátka byla trošku navíc, ale já jsem se bál, že uteče. Ojoj. Dalšího kanona se myslím. Dobré. Fuck. Ono tak. Jawajs. Beru, chtěl jsem mi pomstít. Tref mě tornádem a pojď pod Tauru. Ujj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 
protože mě bude furt pushovat. Co by se na to vykašlal? No, jako na farmu trochu prohrávám. Jako to zatím 13-5, no, tohle úplně na výhru nevidím. Co ty zapomněl na tu jeho stěnu? Já bych ho tak nejradši zabil, ale přemýšlím. Jako damage bych na to měl mít. Když mě netrefí ultinou, tak bych ho měl zabít jak nic. Bom. Kdyby aktivoval ultimátku, tak si myslím, že to takhle nedopadne a zabil by mě. Jakože já jsem silnější jak ten Yasuo, který ještě nedostal svůj Pava Spike. Zábavná tohle to hra. To ještě otočíme. A zatím za tuhle hru jsem vzal přesně 0 kanónu. Já bych ho měl vyfajtit 1v1. No. Chyběl tak jeden hit. Kdybych mu dal auta, tak je po něm. On ho zabil omylem tím proto buildem. Tohle kanóna dostanu. Jo, first kanon. Už zase je tu někdo? To je party. Nice. Tohle ještě otočíme. A jo, vyhráli jsme to. A oni mají i tak Drakea. A i tak jsme to prohráli, protože přišel Jax. Moje Taura. Pum. 22-14. Nikdo nebrání bot. Zde je spíš avko, je? No, ono to blučko zmizel dřív, než jsem tak sem došel, sakra. A kdyby ta zhry neavkovala, tak to ještě otočíme. Dám je ve dvou? No, dám je. Nedám, sorry.
OK. Tak tohle byl dobrý shot. Jaký free kill je pro mě? Nabídnu si. Nabídnu si asisty. dobré. Ojoj, damage. Co to dělají? Mám nějak pušnout Tauro jít back. Oj, ona má damage. Aha. Tak první maraton dopadl docela dobře. No což, tak u dalšího videa. Zatím čau.